René Tos, hezky zdravíme, Jenku, dobrý večer. Co říkáte na vytváření pseudokoalic, strach z nových politických ustupení, strach o stát koalic? No, Jenku, já jsem o tom před chvilkou mluvil, některý si říkám, jako občan teď, tak si říkám, co vůbec mají společný. A já si kolikrát říkám, jestli je možný to, že a já tomu doufám, že ten občan to samozřejmě chápe taky a hledá v tomto společný. Co má společný ODS, TOP a lidovci? Mimo Babiše. Co má společného to, že chtějí prosazovat? Co má společný a teď ten volební program samozřejmě teď já dočtu, co mají Piráti se STANem společný? Protože to samozřejmě spojují. A to bude to důležité, co by ten občan měl sledovat asi. Aby to nebyl jen ten antibabiš, ale aby to bylo i to, že co můžou přinést, aby to nebylo jen o těch možná procentech, tak aby toho Babiše pojazili, ale aby to potom nebylo o tom, že potom se to vyhraje a teď vemte, jak ta vláda třeba potom bude nějakým způsobem fungovat. Teď to sledujete u Babiše, u premiéra. Nezapomeňte, jaký byly vlády před 7 lety, 10 lety, jak takový slepence někdy ti, kteří si úplně nerozumějí, jakým způsobem fungují. Takže to si myslím, že by bylo docela důležité sledovat i právě přesně to spojení a ty důvody toho spojení. A to já se ptám, jako občan se samozřejmě ptám, co mají společného. A někdy je to úsměvný teda, protože neumím odpovědět ani.